Ekonom Tomáš Sedláček rozhodně nepodléhá strachu, že by si měl myslet anebo že by měl říkat obecně sdílené názory. O to víc mě naše setkání bavilo. Od současné světové situace jsme probrali osobní konspirační teorii Tomáše Sedláčka, budoucnosti životů mimo naše těla až po schopnost objevovat ve svém životě splněné sny. Bavilo mě to. Doufám, že to bude bavit i vás. Mějte se krásně a vítejte u nového Houseboatu Petra Horkého. Pane Sedláčku, já si strašně vážím toho, že jste svolil k osobnímu setkání. Já děkuji za pozvání. Děkuji. Vnímám a rozumím tomu, že jste přišel hodně na jako internetový rozhovor, že to šetří čas, prostor, je to vlastně i zdravotně bezpečnější, ale já jsem nesmírně stál o osobní setkání kvůli jedné věci. Mně přijde, že vy máte takovej zvláštní rys, že umíte si dělat názory sám a nepodléháte obecným debatám, co kolem vás krouží. Někdy i za cenu teda, jako že si způsobíte kolem sebe divokou vodu. A druhá věc, mně přijde, že jste snad jediný člověk, který pořád na tom všem, co se děje, už teda víc než rok, hledá něco dobrého. Že pořád se to snažíte uchopit jako dobrý, tohle je blbý, ale tohle nám nabízí něco jiného, tohle nám otevírá jiné dveře. A to je úplně jinak znát, když je u toho člověk živě. Takže proto jsem rád, že tu jste. Tak se můžeme pustit do toho, co nám... Můžeme začít tím, že byste mi právě jenom nějak řekl, jak teda teď, když už víc než rok, je to víc než rok, o pár dnů, víc než rok, máme tak víceméně pozavíraný svět, ekonomika se kolíbá ze strany na stranu, svět se dělí na popírače covidu, podporovatele covidu, spiklence. A mně přijde, že vy vždycky řeknete, ale tohle to nám nabídlo dobré, tohle to nám se otevírá, tak řekněte, jak na to koukáte, na tu situaci. No já jako biju na poplach, když je všechno v pořádku nebo zdánlivě, a když naopak je všechno nepořádku, tak se snažím nějak tak, jak to říkal, že jsem to říkal, když se o nějakého kněze nebo pastora, že role dobrého pastora teda v tomto případě je uklidnit zneklidněné a zneklidnit uklidněné. Myslím si, že i ekonom by měl vlastně tohleto v dobách prudkého hospodářského růstu, tak by měl být na poplach, že by se mělo šetřit, že by se měl splácet státní dluh, že by se měl dělat úklid ve státní kase a že to je všechno, že je to špatným kurzem nastavený. No ale v momentě, kdy jsme zase tady, tak je potřeba říct, hele, nebojte se, ono jako ekonomika přežila a i my to přežijeme. Ale opřed je to těžký, musím říct, že teda poslední měsíce, teď jak nastalo jaro, tak je to zase jednodušší, nikdy jsem se v životě netěšil na jaro tolik jako letos. Ale já jsem tam měl momenty, kdy už jako můj duch byl fakt, vyčerpán nebo vypuštěn. Tak jsem si přečetl nějaký svůj článek a hned mi bylo. Tak něco z něho ocitujte. Já vezmu jednu věc. Říkal jste, jak je úžasné, že internet na to všechno byl připraven a že elektronický systém vlastně držel, že to jako fungovalo. Ale to mi nestačí. Přihoďte ještě nějaké další dobré zprávy. Nějaká konspirace. Já mám takovou svoji vlastní konspiraci, jakých je tisíc, jak se roje, jak huby po dešti, tak já jsem si udělal takovou svoji. Že nás něco táhne z těla. Že tady jako mimochodem to, že něco konspirace nemusí nutně znamenat, že to je špatně konspirace, jenom že to je konspirovaný, že to je, že to není zřejmý, že to, že se něco se komplotuje. Jo, takže v tomhle smyslu i náboženství je vlastně konspirace, jo, že něco za náma, něco s náma, síly s náma hýbají, o kterých nemáme třeba tušení. Takže jedna z těch mých konspiračních teorií, že vlastně od začátku lidského probuzení lidského vědomí, to vědomí chce být někde jinde, než je. Ať už jsou to knížky, divadlo, konec konců vůbec jako celá naše lingvistická nebo struktura jazyka je dělaná o tom, na to, abychom mohli hovořit o věcech, které nejsou. A když si spočtete třeba v této větě, na kolik slov lze zaklepat, tak možná slovo je věc, ale na to nejde zaklepat. Takže třeba na této větě nebylo reálného nic. Na týhle taky ne. Jo. No, když řeknu koníček, stůl, krumpáč, ale to jsou věci, které vlastně v tom jazyce používáme hrozně málo. To si někdy zkuste spočítat jenom nějakou náhodnou větu, kterou člověk zonačte, tak si spočítat, kolik slov je tam tak abstraktní, že nelze udělat jejich hmotnou reprezentaci. Jo. Takže už jenom ten jazyk umožňuje bydlet ve světech, který nejsou. Jo. Tak sami tady budeme vzpomínat na tu sezónu nebo na ten rok. Uplynulej, ten tady není. Jasně, nešáhnem si na ně, ale já vám tady můžu povídat, nebo řeknu slovo kočka. No, tady žádná kočka není, ale nějakým způsobem teď kočka je přítomná a já můžu říct, že je na stole, nebo že je pondělí. Kočka je pondělí. Můžu říct úplnou blbost. A mám pocit, že ty první mytologie, já se to představuju tak, že mytologie nebo jazyk
tenkrát v tom počátku byl high-tech. To byl prostě gadget. Jak dneska všichni chtějí mít nejnovější mobily, tak tenkrát si to přesel, takže ty slova byly takovou jako novinkou. A že ti mistři se předháněli v tom, kam až tím jazykem dohoděj. Tak i láska sofistů potom k hodnotě mluveného slova v antice ukazovala taky jako tu energii, kterou oni vnímali ve vyřčeném slově. No, takže tu mytologii je potřeba podle něj i číst jako snahu. Hele, podívej, co všechno s tím jazykem může udělat. My si můžeme představit úplně fantastický svět, mnoho těch mýtů nedává modernímu čtenáři skoro žádný smysl, když si člověk přečte třeba Enuma Elish nebo prostě tyhle si starší věci. Když jsou mimo naši kulturu, ještě navíc třeba nějaký indický nebo východní mýty, tak to je úplně, jako ne, to není tak žádná... Tak reálně kolik lidí četlo vašeho oblíbeného Gilgameše? A nebo to... Gilgameše, no. Ano. A, no ale ono je to stejně reálný třeba v pohádkách, jo? Když se řekne o Karkulce, že jí potkal vlk, tak to dítě se nezastaví a řekne, počkej tati nebo mami, vlk nemluví, a když teda mluví, tak proč Ausgerechnet česky, když na to nemá ani, nebo jak jakože vypadá vlk jako babička, jako v jakém smyslu má vlk podobný uši jako babička, jo? A co to je za blbost a jak je možný, že toho vlka rozpárali a to přežil, vyskočila z něj živá babička i Karkulu, to je jedna blbost na druhou. Takže vnímáte jazyk jako... Vnímám jazyk jako prostě fantastní možnost být v jiných světech. Takže ta konspirační teorie, která nás furt jakoby tahá, něco je tady, co tahá našeho ducha, řekněme, z našeho těla. A my tuto metodu používáme i ve vědě. Matematika taky nás pustí tam, kam člověk nedohledne. My jsme díky matematice, nebo Einstein díky matematice, predikoval černý díry, že dávno předtím, než ten název byl vůbec vymyslený, a Einstein si myslel, že to je jenom konstrukt matematický, jako kdybych někomu tvrdil, že někde existuje derivace. Nebo v astronomii nádherné věci, prokázání existence planet, které nemůžeme vidět, kvůli gravitačním jevům o nich víme a podobně. Tak. A vy vnímáte tedy jazyk, vy jste řekl jako high-tech ve své době, že mohl fungovat něco jako třeba teďka našlapaný mobil. Koukej, co já s tím mobilem umím. Takže takhle tehdy lidi mohli, podívejte se, co se s tím jazykem dá. A že toto tedy se děje. Tak. A furt jsme do těch světů utíkali. My jsme vlastně, my jsme ti chodci, kteří nechtějí být těmi chodci. Jo, ten chodec prostě někam jde. A teď si to napoju na tu modernější konspiraci, protože pro mě počítačový program nebo cokoliv, co se děje tady, je vlastně nejmodernější a asi i nejúžitečnější způsob mytologie. Jo, protože počítačový program ve skutečnosti neexistuje, ale organizuje a strukturuje nám život. Podobně co jako peníze. Peníze taky vlastně neexistují. To, co máme v kapse, to jsou jenom... Zhmotněná dohoda. Zhmotněná, jakoby, jako Kristus, Bůh se stal tělem, tak peníze se dostávají tělo skrze bankovky, ale většinou peněz máte někde že v bance. Odvážný příměr k tomu Kristovi. Tak. Takže vlastně to se stělesňuje, nabide tělo. My v těch mytologických světech, ať už se jedná o náboženství, nebo filozofii, nebo vědu, nebo umění, a nebo konec konců i technologii, tak nás něco tahá ven z toho, z té naší kůže. Takže teď vlastně ta pandemie mě se rýmuje, nebo já se tak snažím jako hledat ten smysl těch věcí dlouhodobě. A lecjaká svízel se snáší mnohem líp, nebo je snesitelná, pokud je tam ten smysl, kvůli který ta bolest nastává. Konec konců já teď píšu, už asi 12 let píšu, knihu o knize Job. Bude se to jmenovat Obhajoba Joba. A tam vlastně, je to hrozně hezky vidět, jak Job nechce, aby jeho utrpení skončilo. Ale chce vědět, proč se to děje. Chce vědět tu ideologii, tu nehmotnou ideologii, jako proč, byla jediná jeho otázka, ne konec, ale proč, Bože, ideologie par excellence, vysvětli mi, proč trpím. Takže ta pandemie, proto mi taky přijde, že je až konspiračně podezřelý, jak připravený ten internet byl. Takže my se teď utíkáme do těchto fantastických světů, internetu, celý svět se tam vlastně přestěhoval během několika málo měsíců. A u každé krize, to vždycky slyší každý od všech možných komentátorů, ať už
kdykoliv na to jsme nebyli připraveni. Jo, stejně tak jako silničáři na sníh nejsou připravení, že ví, že bude sněžit, ale neví se přesně kdy. Ekonomové na ekonomické krize. Taky nejsou připravení. Tentokrát internet připravený byl. Uh-huh. A to tak, že se vlastně během několika týdnů nebo málo měsíců na internet přestěhovalo celý školství téhle planety, v úřady téhle planety, banky, pojišťovny, prostě co šlo přestěhovat na internet, tak se na internet přestěhovalo. Takže to je i vidět, jak ten náš hrubý domácí produkt, jak se tak hezky říká, se stává jemným produktem, že už to není, já nevím, co řeknu, blbě, maso, železo a uhlí a uran. To je ten hrubý, takový ten chlapácký mačácký produkt, ale stává se z něj takový produkt, který může vlastně, když na to přijde, dělat i člověk, který nemá ani ruce, ani nohy, stačí, když má duši v pořádku. A o to víc tedy vlastně může fungovat mimo to své tělo vlastně. Tak. Tam je ten najednou ten jemný, skutečně domácí. Tak, tak. Takže vlastně i HDP se stěhuje mimo svoje tělo a teď uh-huh. většina i českýho HDP, přes 60% už jsou služby. Uh-huh. Takže kdyby se uh-huh. hypoteticky vzal ten HDP náš a dal se na váhu, uh-huh. tak on je čím dál tím vyšší, každý rok bývá, ale na váze je lehčí a lehčí. Takže tím se vlastně stěhuje nejen naše duše, ale i ta ekonomika, taková ta největší těžkopádnost na tomhle světě, kterou máme, tak i na tom dole vlastně demonstrovat, že měl pravdu Platón a ostatní, že i ta ekonomika chce sama od sebe jakoby se odpoutat od toho hmotného světa a nabízet abstraktní zážitky. Jo. Třeba úroková sazba je abstraktní zážitek, jo. Nebo kino. Toho kina všichni rozumí, že ten upír, který je tam dvojrozměrně, že tam ve skutečnosti v kině žádný upír není. Jo, to není dokonce to, ani ten herec patrně nechodí po večerech upíjet. Ani ten herec tam není, všichni ví, že je to nadživotní velikosti, že tam bylo hrozně moc snahy kolem toho, aby to vypadalo přirozeně, ale ve skutečnosti je každá tuška, která tam leží, tak na to jsou nějaký specialisti, který jsou naučený tak, aby ta tuška vypadala, že je jen tak odhozená. A je to vlastně umělej svět. Umělecký svět, že umění se zdá, podle některých lingvistů, že pochází od slova umělý. Uh-huh. V angličtině je to trošku líp slyšet art, artificial. Takže tyhle umělý světy, ať už je to upír ve kině, nebo tulák po hvězdách v knížce, nebo hovor s mojí mámou. Jo, já prostě, když mluvím se svojí mámou, tak mám pocit, že mluvím se svojí mámou, ale ve skutečnosti to je abstrakce. Já mluvím s tímhle. Uh-huh. Já mluvím na počítač. S pěstním klínem dneška. Tak, ano, to je kámen, to je z doby kamenný. Tak když jsme ten kámen měli jenom na kácení stromů a mlácení do nepřátel uh-huh. nebo do zvěře. A teď jsme vlastně ten kámen posedli a zmlátili a umučili, utahali, lisovali, pálili, štěpili, drtili, kroutili, mlátili kladivem do té doby, až se na tom šutru dá hrát Matrix a je zní jako moje máma. Mm-hmm. Takže já vlastně souhlasím s tím, že schopnost správně prožívat i mimo své tělo je určitě obohacující a může v ní být veliký rozsah budoucnosti, ale nemůžu se zbavit jistého strachu všech možných katastrofistů, kteří říkají, že ta zkušenost mimo tělo může taky být útěkem. Může vlastně směřovat zpátky a dolů, kde člověk najednou v tom virtuálním světě si vezme něco smyšleného, nepravdivého, nereálného, co ho prostě jenom pobaví a umožní mu zapomenout na to, co žije. A v tu chvíli najednou začne ten člověk vlastně nežít ten svůj reálný svět. To tenhle rozměr vás neleká? Ne, to je celý smysl toho zadání. Já? No, tak zasvítili oči. My bereme snovou realitu jako útěk před realitou reálnou, ale co když ta reálná realita je útěkem pro lidi, kteří nejsou schopni zvládnout svý sny? Jo, tady na té realitě není nic reálného, když už jsme u toho. Jo. Teď tady sedíme v krásném obýváku, ale tady není nic jako přírodního, nebo jo, tady prostě ten svět přirozeného zážitku už je nám uzamčen. My už nemůžeme. Jakožto měští lidé 21. století, my už nikdy neuvidíme strom tak, jak ho viděli před tisíc let před námi. Pro nás ten strom dneska má zejména esteticko-romantickou dimenzi. Ale už je to věc, kterou musíme hlídat vlastně. Musíme ji chránit před náma.
a děláme jim jakoby ústupky, jo, že si ho tady postavíme strom, tady zrovna je před náma, před tím oknem je strom a ten strom je tam kvůli tomu, že se nějaký architekt rozhod, nebo architektka, nebo urbanistka rozhodla, že to tam bude vypadat hezky. Jo, už to není funkce stromu ve svém původním smyslu. Takže ten, a kdyby člověk, a to teda říká Ivan Iljič, rakouský antropolog, filozof, teolog, že když se člověk narodil ve městě, tak nikdy neviděl nic přírodně. My žijeme v umělém světě od narození. Ten umělý, nebo takhle mám pocit, že jako člověk vždycky žije ve dvou světech. Ať už je to svět vědy, kde máte prostě nějaký racionální představu, že jsou nějaký rovnice, které něco dokazují, jsou nezvratné. Nebo řídí, dokazují, nebo ovládají, jo, třeba gravitace. Ale žádná taková rovnice není. Jo, tady není žádná realita, kde bydlej rovnice, které se navzájem nějakým způsobem vykládají. A my ten reálný svět nemůžeme nahlídnout už jenom z toho důvodu, že my mu fundamentálně nerozumíme, takže to vysvětlení si budeme muset vytvářet tak jako tak. Jo, takže já když řeknu, že ty brýle spadly, proč, tati, proč padají brýle? No tak táto řekne gobbledygook, nebo gravitace, nebo bžum bžum, jo, to je jedno, prostě gravitace. Nakonec se zjistil, že žádná gravitační síla neexistuje, technicky řečeno. Einstein právě ukázal, že ta Newtonova aproximace byla mylná a že nefunguje při větších rozměrech hmoty. Teď se ukazuje, že ani Einstein nefunguje. Jo, takže my vlastně neumíme do dneška říct, proč ty brýle padnou směrem k Zemi. Takže jak se často říká, to funguje v teorii, ale v praxi ne. My si vytváříme teoretické substruktury, které v nás vytváří iluzi toho, že nacházíme pravidla, o která se opíráme, abychom ten náš jinak neukotvený svět, život a existenci mohli opřít o něco, o čem jsme se dohodou nějak dohodli, že prostě bude platit. Tak, ale ani tohle to není obyvatelný svět, protože ty teorie nefungují spolu. Není žádná teorie všeho. Takže vždycky skončí rozporem, když někdo začne vytvářet nějakou moc komplexní. Vždycky skončí, že to tak není. No, to se prostě ukazuje, jenom ve fyzice, což by měla být nejjednodušší ze všech oborů. Není, ale měla by být, jo, kdyby se na to je to neživý objekt, který o co je složitější ekonomie, kde tam máte ještě rozhodování a psychologie a nevím co všechno. No ale ani tady, jo, jak se říká, v praxi to funguje, teda v teorii to funguje, ale v praxi ne. Nebo funguje to jenom teoreticky. Tak my bychom měli spíš říkat, v praxi to funguje, ale v teorii ne. V praxi to padá úplně skvěle. No, ale teorie, proč? Nevíme. Prostě je vlastně patří do jistý míry jako jedný možný interpretaci hebrejského způsobu myšlení, o který se nejsem úplně jistý, ale přijde mi to zajímavý, že už jakoby jsme na tom bedroku, že pod tím už nic není. Jo, že tady ten hmotný svět už neskrývá žádný, že je všechno zjeveno. Takže alespoň to naše nejnižší nevím je bezpečné a jisté. Takhle míněno. Nevím je vždycky jistý. Ale pak jsou některé věci, u kterých nevíme, že víme. Jo, například já umím štěpit kyseliny. Ano. Jo, a Jo. Ale nevím, jak to vím. Jo. Nebo já když si vemu, já nevím, napiju se tady kafe, vím, že si piju kafe, dávám si ho vědomě, si to tak dál. Tak a konec. A teď nevím, co dál. Jo, to kafe. A děje se samo. Já hodně dobře rozkládám plyny. Výborně. Úplně krásně mi to jde. Tak. Ale třeba neumím fotosyntézu, jo. A třeba ta kytka taky neví, jak ví. A nebo ten shooter taky neví, jak ví. Ten shooter taky těm, nebo možná, jo, já nevím, jo, ale myslím, že ten shooter těm gravitačním zákonům rozumí míň než my intelektuálně. Ale přesto je schopen se nimi dokonale řídit. A jo, a to jsem chtěl právě v tom, ještě k té teorii a k té praxi. Zajímavý totiž je, že realita, nebo svět náš ve zdejší. Jak se v tom teď správně lingvisticky vyznám. Ano, ten, jak říká Pavel Hošek, můj oblíbený teolog, o tom říká svět náš ve zdejší. Že ten je bezrozporný.
Ale ty teorie vždycky v sobě najdou rozpor. Takže to, prakticky to funguje krásně. Ale v teorii jsou tam protimluvy, jo, když to prostě dotáhnu moc daleko. No ale teď my jsme schopni fungovat se světem, který funguje, aniž bychom byli schopni nabídnout teorii, která ho vysvětluje. Všichni podle toho žijeme klíčové věci vztahy. Láska, sympatie, to zatím nikdo nevysvětlil a je to jeden z klíčových kamenů našich životů. No, takže zjevně jsme schopni se na tom podílet, jsme schopni to dokonce i nějak vytvářet, ale abychom to postihli teorií, to nám nejde. Tak, ale nejde to ani u fyziky. Mm-hmm. A nejde to dokonce ani u matematiky. Mm-hmm. Jo, to ukázal krásně vlastně místní roda Kurt Gödel, který ukázal, že nejen ve vědě, ale i v matematice, o který taky můžeme vést dlouhou debatu, jestli matematika vůbec existuje. Ale do toho se asi nebudem pouštět. Jo. Ale jako je mnoho matematiků, kteří vám řeknou, že matematika, a já s tím teda taky souhlasím, ale chápu, že se o to dá mluvit staletí, že matematika ve skutečnosti neexistuje. Jo. Není, a když třeba, jako, abych to ukázal, tak je jako, řeknete, tak jako jedna tuška, dvě tušky, jasně. Ale tak mi ukažte plus. Já vás musím zastavit. Je to strašně zajímavá debata, ale já vlastně potřebuji se nějak vrátit k tomu, kde jsme začali, k tomu našemu současnému světu, který teďka žijeme, jak v něm najít něco pěkného a jak být. Protože rozumím tomu celému basementu, který jsme teďka spolu probrali, že vlastně stále posiluje naše víc mentální než materiální fyzická zkušenost. My, ať chceme nebo ne, tak se fakt stěhujeme do virtuálního světa prostřednictvím pěstního klínu dneška, prostřednictvím mobilu a dalších elektronických zařízení. Konec konců i my dva si tady jen tak povídáme a lidé se na nás budou dívat na internetu, takže my už teď zase vytváříme něco jako virtualizovaného. A vůči tomu si člověk ale může říct, nemusí to být špatně, protože vlastně ten fundament v pozici teorie stejně lze rozporovat kdekoliv, nebo nelze ho nezvratně najít nikde. Takže teď jsme tady v nějaké životní situaci celoplanetárně, která nás nutí méně se pohybovat, přijmout nějakou křehkost světa, ve kterém jsme, nutí nás nějak se k sobě lidsky začít chovat jinak, protože to redefinuje naše vztahy a má to obrovské dopady ekonomické. A jak to uchopit? Jak s tím fungovat? Jako teď, když s váma souhlasím ve všem, co jste řekl a líbí se mi to, jak si to člověk může jak sklapnout a zmačkat do praktického života? No, tak třeba tím způsobem se stále snažíme najít nějaký obyvatelný habitat. Uh-huh. Naše česká hymna to krásně vystihuje. Kde domov můj, jako kde je klid, kde najde klid mé srdce, by se možná dalo říct. A mě by se už líbilo, kdyby tam už bylo zde domov můj, konečně. Mně právě přišlo, že teď, jak nás ta pandemie tak hezky jako zasáhla, nebo tak strašně zasáhla, tak jsme si našli odpověď, jo, kde je domov můj, doma. No. Jo, a to je celkem hezký zjištění. Tak, ale jako ten obyvatelný svět není obyvatelný ani na úrovni fantazie nebo fikce. Jo, takže já jsem třeba dělal, nebo já začnu zase od podlahy, ať se odpíchneme od něčeho reálného. Pracovat z domova byl snem, nebo když si každýho. Jo, představa, že ráno nemusíte ty potkat ty lidi, jak po ránu ještě říhají kafe v tramvaji. To asi hnedka trošku dám. To je hrabě, myslím, říhající kafe, škytající kafe. Dva roky prázdnin na rok domácí školy. A teď už to všem leze krkem. Ale my jsme třeba předběhli Holandsko, který bylo vlastně mnohem před námi. A třeba v tom, kolik lidí pracovalo z domova a kolik lidí nepracovalo na plný úvazek, což je velká věc. Já jsem na to narazil při genderových studiích. To je věc, která nejvíc pomáhá vyrovnání rodiček z ostatního, že to není tak moc gender gap, jako spíš gap žen nebo lidí, což jsou většinou ženy, které se starají o to dítě prvních několik let jeho existence. Ale v momentě, kdy se aplikují práce z domova,
nebo částeční úvazky, tak najednou se ten gender gap výrazným způsobem zkracuje a je to taky znamení pokročilý ekonomiky, že už je to jakoby elfí ekonomika, která probíhá tady, a ne ekonomika Mordoru, kde prostě skřetí mlátěj kovem do kovu, aby to bylo ostřejší. A takže my jsme teď vlastně 30%, teď když mluvíme, tak 30% české pracovní síly pracuje z domova. To znamená, my můžeme 30% našeho HDP mít domácí HDP, tak jako je domácí limonáda v některých restauracích, tak i naše HDP, kdo by to byl kdy řekl, je vlastně domácí, nebo z 30% domácí. Čili se předběhli i to Holandsko. My jsme tady měli chronicky nízkou část lidí, kteří pracovali z domova. Byl to fakt luxus, který se dával jakoby za odměnu v pátek večer, teda pátek přes ten home office. A vyprázdňují se kanceláře. Jediné nemovitosti, které zlevňují, jsou pracovní nebytové prostory. A teď to vlastně máme, jakoby všude. A ale nejsme z toho nadšení. Takže já, když si odpovídám na tuto otázku, kde domov můj, kde je habitabilní, kde najde spočinutí má duše, abych teda to trošku dal i do toho augustiniánského kontextu. Jo, ten odpovídá, vím, že má duše nebude klidná, dokud nespočine u tebe, což nevím, jestli mění smrtí, nebo tím, že se nějakým způsobem sklidní. Spojí s univerzální. Ale ta neklidnost duše, to je konstanta u největších hříšníků až po největší světce. Nikdo se ve svém těle, ani tady na té planetě, necítí úplně doma. Křesťanství je to od rána do večera. Jo. Vím, že v mém těle, píše Pavel, v mém těle není nic dobrého, jediné, co je tam dobrýho, je ten duch boží. Už i podstata modlitby, vím, že o Bože, hřešil jsem, tak, vím, že jsem hříšný. Tak jo, mého kulpa, prostě. Kulpa, ano. Ano, a to tělo je v tom křesťanství to jako hodně pohrdaná věc. A vůbec i tenhle země, to je vlastně říše zla. A je to takový jakoby předočistec, taková zkušební zóna před tím echt opravdu skutečným. To teprve bude, tak, to teprve jo, bude. Takže jo. Pro křesťana nebo pro křesťanku, naopak tenhle svět není tak reálný, jako je ten svět reálný. Ten nereálný svět reálný. Jo. A když se zeptáte věřících lidí, ať vám řeknou nějakou pravdu, tak řeknou, Bůh existuje. Jo. Třeba zrovna věc, kde to je hodně diskutabilní, tak mnoho lidí uvádí, jakožto, jo, taky by se dalo říct, co je pravda, pravda je, že hrníček je na stole. Ale tenhle ten příklad málo kdo používá, takže hodně lidí řeknou buď 1% rovná se 2, což je další teda věc, na kterou bychom se mohli zastavit nad hodinou, jako co je na tom reálnýho, to je jenom dohada, jak sám říkáte. No ale k čemu se chci dostat, je, že ten fiktivní svět, ten svět Narnie, ten svět Středozemě, ten svět Adama a Evy, taky není obyvatelný, ani na té fiktivní úrovni. Protože, a já jsem se tím jednu dobu zabýval, loňský léto, kdy jsem studoval, dělal jsem ekonomickou analýzu rájů, nebo ráje. Takže jak byla ta hospodářská krize, tak se mnou furt chodili lidi a říkali, tak, to s tím něco udělejte, změňte tu ekonomiku, změňte HDP. Potřebujeme transformovat i Světový ekonomický fórum, Great Transformation, Great Transition. A moje otázka byla, jako kam? Jo, když se vám nelíbí A chcete B, fajn, tak mi ale řekněte, kde to B je, nebo jak to B má vypadat. Nikdy se nestalo na světě, že bychom to vymysleli reálně, prostor, kde lidi spočinou a budou spokojení a už nebudou chtít dál cestovat. Ale i když si přečtete třeba, když jsme u té Bible, jo, tak prostě Adam s Evou v tom ráji moc dlouho nevydrželi a tohle je konstanta u všech rájů. Že jako lidi udělají cokoliv, aby se do toho ráje dostali, ale v momentě, kdy tam jsou, tak po 5 minutách zase udělají cokoliv. V bytě je to zrovna Ausgrenner, který je jediný plod, na který nemají šahat. To neudělali z hladu, tam těch plodů bylo dost. Jo. Tak prostě ta zahrada Eden jim nevyhovovala. Chtěli něco lepšího, jiného prostě. To je vlastně krásně vidět na všech, co se vrací po příliš dlouhém pobytu na Maledivách. Jistě to je krásné, nic to, ale po třech týdnech toho má plný zuby každý. Chesterton kdysi řekl, we travel to return. Cestujeme, abychom se navrátili. No a takže Adam s Evou není šťastný, člověk není šťastný na těch Maledivách. Elfové nejsou šťastní v Roklince. Hvězdní války by asi se těžko dočkali 8 pokračování, nebo kolik jich dneska už je, kdyby se to jmenovalo Hvězdní mír a klid a pohoda. Jo. Takže ten a můžete jako do všech možných hezká je česká pohádka o Zlatý rybce. Tam vlastně se dostáváme k tomu tématu štěstí. Mám ženu zlou jako šídlo, pálí, dobré bydlo. Tak, jo, takže zjeví se Zlatá rybka
A ten modus operandi je vždycky podobný. Jeden excesivní přání, druhý ještě excesivnější přání a třetí, prosím, vrát všechno do původního stavu. Desátý kousek čokolády chutná úplně jinak než ten první. Tak. Takže my ekonomové jakoby nějak nevíme, co s tím, protože kdyby ta společnost řekla, hele, my chceme. Jednoduchý. Splníme, máte tak, to, tak. Teď jste šťastní. Tak jo, protože já jako... A teď se zváme k tomu i smyslu a štěstí. Když se vás zeptám, jestli ta tuška funguje, nebo jestli je to dobrá tuška, tak to je jednoduchá otázka, protože u tušky přesně víme, co taková tuška má dělat. Tuška má tuškovat, řekl by Platon. Jo, takže ta tuškovitost spočívá v tom, že píše. Takže já si mám kus papíru, napíšu si slovo je napsáno, tuška je dobrá. Uh-huh. No jo, ale my u ekonomie nevíme, co má dělat. Jo, takže kdybych si já třeba o tyhle tušce myslel, že se na ní dají smažit vajíčka, tak každý ráno stanu, vytáhnu tušku z ledničky, vajíčko taky, rozbiju o tu tušku, to vajíčko udělal, padne na zem a já si řeknám, ty kreténi to furt nespravili. Jo, a další ráno se probudím zase a zase to nesmaží. To snad není možný. Já už se z toho zblázním. A třetí den možná zase přijde někdo, ne, i ten nový politik a furt máme novýho prezidenta, máme a furt to vajíčko teče, jak chce. Tak a teď to je taková jako podobenství o ekonomice. Jo, protože plno lidí si myslí, že zrovna ekonomika nám tady má jako dělat, generovat štěstí. Ale já si myslím, že cílem ekonomy, nebo aspoň tak já to beru, je, aby člověk nemusel se mentálně zabývat většinu svého času o břucho, tak by řekl Komenský, obřuch, aby se právě mohl věnovat těm abstraktním věcem, jako je umění, literatura, latina, řečtina, finština, norština. Počítačové hry, cokoliv, tanec. Jo, takže jako, smyslem ekonomie není dát vám rovnováhu mezi pracovním a soukromým životem, to si musíte udělat sami. My jsme tady od toho, abychom vám dali auto. Jo, ale to auto nemůže, když pojedete k babičce, tak taky musíte to auto někde zastavit a zbytek dojít pěšky, nemůžete na tím autem dojet až k babičce. A auto samo v sobě negeneruje usmívající se babičku. To tak. Už pak vy musíte v tom vztahu mít nastaveno tak. Svým životem, tak. Svými hodnotami, svým soužitím. Jo, takže vlastně i štěstí, takže vlastně i když člověka posadíte do dokonalého kontextu, kde by jeho duše měla být spokojená a už nechce nikam jinam a nic jiného, tak i z pohádek a konec konců i z mytologií, ať už starých nebo moderních, jako je třeba Matrix nebo ty Hvězdní války, tak tam se taky ukazuje, že lidi stají toho prostoru. Jo, proč vlastně vůbec lidi utíkali z Matrixu? Tam bylo všechno v pohodě. Jo, Matrix lze též číst, jakože Neo byl negativní hrdina, což mě napadlo už od začátku, protože ta entita, která ho vytrhla ze snu, byl Morpheus, což kdo trošku ví, tak ví, že Morpheus byl bůh snění v řecké mytologii, Morfín, do dneška se tak jmenuje. Takže proč zrovna jako bůh snění vytrhuje Nia ze sna toho Matrixového? Mi přišlo od prvního dílu trošku podezřelý a pak v těch dalších dvou dílech se to vlastně vysvětlí, že to byly jenom sebevyvažující se systémy. No a ty lidi jako vlastně nejsou... Jo, takže lidi v Matrixu se budou snažit z toho Matrixu dostat, a lidi z Matrixu se zase budou snažit do toho Matrixu dostat. A to štěstí člověka není téměř nikdy definovaný jeho okolím. Nějakým způsobem ano. Jako není moc příjemný, člověk umírá, děti na hlad. Jasně, nebo je ve vyloženém přátelském prostředí, kde se stále musí bránit, tak. To je jasné. Jo, ale v momentě, kdy, a tomu se říká Easterlingův paradox, nebo hedonistická adaptace, jo, v momentě, kdy tady mám bohatství a tady mám štěstí, nebo nějaký osobní prožitek, tak ta funkce je konkávní, to znamená, že roste, ale čím dál tím míň. A v momentě, kdy mám jako dost jídla a pití a moje nejbližší jsou v bezpečí, tak pak se člověk automaticky jakoby už to nejde zvyšovat moc. Dokonce je debata, to furt jako nebylo úplně empiricky ukázaný, ale Easterling právě přijde s tím, že to pak na konci dokonce konkávní. Konkávní, klesající. Ano. Že zkrátka 12. miliarda nezmění člověku tolik život jako ta první. Změní ho k horším. Dokonce. Ano. Na to si se dělali celkem zajímavý průzkumy.
kdy se dívalo v jeden den, jeden člověk vyhrál, já nevím kolik, 10 milionů v loterii a ve stejný den se nějakým jiným člověku stala autonehoda, kde, řekněme, přišel o obě nohy. No a těhle si lidi se ptali z časového odstupu a většinou to dopadlo tak, že třeba po roce ten člověk bez těch nohou byl o hodně šťastnější než ten člověk, co před rokem měl 10 milionů. V tomhle kontextu je nesmírně zajímavý výzkum, co dělal STEM, že za loňský rok se ptali Čechů na jejich pocity štěstí, na jejich důvěru v budoucnost a jako vnímání spokojenosti nešlo dolů. My vlastně rok se máme jakože blbě, nebo máme, a skoro každý nadává, tak jsem chtěl říct, máme spoustu důvodů nadávat, tak skoro každý aspoň na něco nadává, ale přitom z hlediska prožívání, když přišly konkrétní sociologické otázky, tak to nešlo dolů. To s tímhle souvisí, vidíte, to má k sobě blízko. I k tomu Tulákovi po hvězdách, kterého jste zmínil. No ten Tulák po hvězdách je extrémní příklad, který chci někdy použít v článku, až se to bude hodit. A teď se to propálí a někdo vám to šlo hned. Copyright nic na člověk. Ne, tak tohle to je hezký na myšlenkách, že čím více používají, tak tím je člověk radši, když ty myšlenky jsou dobrý. Tulák po hvězdách je extrém, to vlastně do jistý míry se stalo nám. Já jsem si vždycky představoval archetyp toho trickstra, jak ten člověk jakoby rozpláclej po celý země kouli a globálně neposedne jeden den v Tokiu, druhý den v Číně a to je jedno téma, druhý téma. Kamarády přes celý svět, přes Facebook můžu udržovat mnohem víc kamarádů, než bych byl schopen. Tak to je reálně odraz vašeho života, si myslím. Tak, já jsem byl jak pavouk opravdu, já jsem se stal internetem, rozpavoučený po celém tom světě. Tak jsem měl fakt pocit, že the world is my oyster a tohle. No a najednou ta entita rozcapená všude byla přikována jak Prometheus, nebo jak brouk, když ho takhle jako přišpendlíte na jedno místo, nebo jak ten Tulák po hvězdách. Do úplný imobility, jo. A ten Tulák po hvězdách, kdo to nezná, tak tam jde o to, že jeden vězeň je neustále uvrhován do svědací kazajky, což je neskutečně bolestivý. Ale on si tam najde svoje štěstí. A vlastně vylítne, cestuje duchem, cestuje po hvězdách. Kdo se lekáte, že to je děsivá kniha, nelekejte se, je to nádherná kniha. Je úžasná. Od první věty. Tak, doporučuji tak, mnohokrát. Jo, takže ten vlastně byl nejšťastnější v neskutečných bolestech, který používali na ty nejhorší trestance. Urážel ty svoje mučitele, aby ho tam uvrhovali vlastně co nejčastěji. Takže on byl v bolestech neschopný se hnout. Ale tam od toho on se našel odrazový můstek do fantastických světů. A do jistý míry se to vlastně které stalo i nám. Odráželi reálné dění totiž. Místo toho fantastického out-of-body experience máme internet, kde já jsem byl sice překován tady na malé straně na jedno místo, pohybuju se opravdu jako v rádiu několika stovek metrů na nákupy a tak. Ale moje mysl může prožívat vězní války, může se podívat, co se prodává v Číně na hlavním trhu, může se jít podívat na Rudý náměstí, může se podívat, já nevím, co kam chci. I s těma kamarádama po světě si můžete povídat v reálném čase. Já teď mnohdy to tak dělám, že prostě obvolávám kamarády podle toho, jak jde slunce. Začnu Austrálii, Novým Zélandem, pak jdu přes Japonsko, Čína, pak volám jo, a večer, když už tady je hodně večer, tak volám svým americkým kamarádům, který akorát otvírají první pivo. Takže jsem to udělal na narozeniny, jak jsem nemohl nikoho pozvat, tak jsem se prostě obtelefonoval celý svět kamarádů. Což mohla být zase úplně úžasná, unikátní zkušenost. Já mám narozeniny, takže se mnou teď budete všichni povídat. Takže to bylo takový příklad, doporučuji všem, že to je jako vlastně takovým příjemný, když si k tomu člověk otevře nějakou skleničku. Já do toho skočím zvolím, to jak jste mluvil o tom habitu, jak hledáme ten habitat, ve kterém můžeme být spokojení. Toto je nádherná ukázka toho hledání. Že jste si řekl, fajn, tak jsem teda ten přišpendlený brouk na cedulku jménem Malá strana, nemůžu se hnout, tak ale toto teda nejde, takže to zahodím, je zbytečný se tím trápit, hledám, co můžu. Tak. Fajn, já můžu vlastně sledovat pohyb slunce, otáčení planety a povídat si s kamarádama. A najednou přišla zkušenost, oba dva jsme se u ní smáli. Krásná. A mě to předtím nenapadlo, jo? Takže se taky zajímavé, že to člověka, nebo já když teď jdu bankou, tak tam běhají psi a fouká tam vítr a prorůstají tam skoro stromy vnitřkama, jak je to tam opuštěný a člověk, aby šel z kuší a buzolou pomalu a dělal si čárky. No ale banka funguje dál. Mm-hmm. Jo, takže my jsme najednou zjistili, že jsme daleko široko přehodili
tu nejbujácnější představu všech komisí pro digitalizaci, který tam tenkrát se snažili a přesunou ten biznis do virtuálního světa. A bum, a během opravdu tam několika dnů. Takže komise pro digitalizaci můžou být rozpuštěny, protože jo, ten už problém se dostalo. Už se dostalo. Takže my vlastně jako neumíme tak jako ten tulák po hvězdách, že tak to je fikce, jo, že opravdu že lítal tou duší, ale umíme to technologicky. Což je mimochodem věc, která se děje hrozně často a my ani nepoděkujeme. My jsme si celou dobu třeba mysleli, zase dostávám k tomu duchovnímu světu, kde taky není to spočinutí. My jsme si třeba mysleli, že se telepaty naučíme nějakýma meditacema nebo nějakou velice, velice omezenou dietou asketickou, já nevím, modlitbama a tak dále. Ne? To se nám nikdy nějak moc nepovedlo. A mezi tím, ale umíme telepatii tímhle. Já můžu opravdu zavolat kamarádovi v Číně a úplně přesně, že mu pošlu trojúhelník nebo čtverec, ale můžu úplně přesně říct, že chci 1,5, nevím čeho. Překladač to umí rovnou přeložit a vyvíjí se interface mezi snímáním neuronového pohybu v mozku a elektrických vzruchů v mozku, který to jenom přesune do těch vzkazů tomu mobilu. Že já pomyslím, chci zavolat kamarádovi do Indie a tam mi najednou na mobilu naskočí mý indičtí kamarádi, já řeknu, zavolejte Buddhadatovi a on mu to začne volat. A pak zase jenom napojení na neuronové snímání kolem ucha a já to už nemusím mít u ucha. Je to jenom interface. Už je to jenom, aby ta telepatie proběhla, už to vyžaduje jenom ten mezistupeň, který prostě zjednoduší ještě tu verbalizovanou část, která bez tak zdržuje. Ta myšlenka je rychlejší. Že? Takže my se vlastně dostáváme k našim duchovním cílům s technickýma pokrokama. Takže já si třeba představuju i proroctví o nebi. Začnu asi Ježíšem, protože to bude nejrychlejší v našem kulturním kontextu, který hovořil o tom, že po smrti budeme spokojení a budeme žít v nebi, kterým nějakým způsobem popsal, nikoli vyčerpávajícím, ale nějaký náznaky tam jsou. Jo, že člověk bude mít tělo, ale ne úplně takový stejný, něco se hovoří o Novém Jeruzalémě, že to město je popsané jako čtverec, který nějak tak jako vlítá v nějakém prostoru. Víme, že tam je světlo furt a tak dále, že se tam lidi neženějí ani nevdávají, že tam pravděpodobně Bůh utře každou slzu, takže tam nebude zlý zlo, bude tam jenom takový to zlo, jako když v počítačové hře běhají nacisti, tak aby bylo do čeho střílet, tak se střílí do těch nacistů, ale to není zlo. Jo? To je jenom takový, jako není člověk zlo. Člověk zavnímá jistý typ napětí. To je tak, jako tak, jo, ale ten nacista vám nic neudělá, jo, z té počítačové hry. No tak já si to představuji, jestli náhodou jako se to taky nedá číst tak, že to ne, že nehovoří pouze o umrtvení mýho těla jako Tomáše Sedláčka a já jako Tomáš Sedláček budu pak někde tam jako v duchovním stavu. To je taky pravděpodobně možný, o tom nic nevíme. Nicméně klidně možný, že se to stane lidstvu jako takovým jako celku. Mm-hmm. Že lidstvo umře v těle a bude dál žít v nějakým pouze čistě duševním. Jedna z teorií, které někteří filozofové prosazují nebo uvažují, je, že lidský duch, jak máme furt ty horory, že já ty horory používám celkem rád, pro něma těžko se určuje, co člověk chce mnohdy, a líp se určuje, od co nechce. No. Nebo spíš než kam běžíme, se dá spíš říct, od čeho utíkáme. Takže ty horory já používám jako stavební kámen té cesty ke štěstí, jakož to v negativním slova smyslu. No tak těch hororech se často, že prostě duch posedne nějakého člověka a nutí ho dělat věci, které by normálně nedělal. No, mluví s hlasem, poškozuje se. No a teď je otázka, jestli se to náhodou už nestalo a ten duch, který jste posedl, zvířecí tělo jste vy. My jsme ten cizí element v zvířecím těle, který předtím čuralo, žralo, na co přišlo, spalo nebo násilnicky se chovalo ke svému okolí a nějak jako nemělo morální dilema. A najednou ho posednul duch a ten člověk najednou si veme kravatu, která je úplně zbytečná, nebo já nevím co, prostě začne si takhle psát. Si občas říkám takový dobrý námět na reklamu, jo, jak když se lidi ožerou,
nechci říct opět ožerou, tak se chová jak zvířata. Tak mě napadlo, že by to bylo jako hezký ze světa zvířat, že opice se ožerou a začnou se chovat jak lidi. Jo, udělají si PowerPointovou prezentaci, ten si nebe kravatu, ten si nebe boty a teď se budu jako takhle sedět. Jo, a tohle to se do jistý míry vlastně stalo i tomu klínu. Tak. My jsme ho posedli. Jo, ten klín si, ten čutr si tam ležel na zemi a byl spokojený, měl tam ten svůj habitat. Věděl přesně co. No a najednou ho něco takhle veme a začne to s ním nahoru dolů, teď ho to začne přestouvat, lámat, lepit. A tohle, co se vlastně do jisté míry stalo nám. Takže to osvobození, nebo to tělo, jakožto vězení ducha, je bohužel v té neoplatonské křesťanské teologii, zejména teda díky Pavlovi a Augustinovi, bráno jako vězení duše. Jo, a i ten Pavel v tom Novém zákoně mnohdy se tak jako svěřuje, že by radši už byl s Pánem, ale že tady musí zůstat, protože tady má nějakou práci. Evangelizace, péče o církvi. Ale že kdyby bylo po něm, tak, on to tam, tak je u Pána. Jo, jakoby takový, jako, akorát, že sebevraždě se nesměj, tak ho musím čekat, než se mi to stane zvenčí. Ale vůbec by mi to nevadilo. Pán mě povolá. No tak jestli náhodou tohle ta jako duševnějšnost člověka není nutné též číst tak, protože čeština je v tomhle tom krásná, že se stáváme duševnější civilizací ne kvůli tomu, že bychom byli víc duševní, ale že ta naše duše je vnější. My jsme duše vnější, moje duše teď plave někde tamhle a tak dále. No, takže v tomhle tom ta pandemie dává do jistý míry smysl, protože já vidím dějiny lidského ducha jakožto snaha dostat se k co nejabsurdnější abstrakci. No. I to křesťanský abstraktní dobro je tak absurdní, tak za vlasy přitažený, a že to naprosto senzační. Jak, jako když mi někdo dá facku, tak mám nastavit druhou tvář. Co to je za neskutečně naivní dobro? Naivní to je šíleně, nedá se podle toho žít, ale je to tak absurdně dobrý dobro, že už jako nejde vymyslet nic lepšího. Jo, takže já dám Bohu pěstí a on se za mě ještě obětuje a dá mi veškerý jeho království. Co to je za blbost? Jo? Takže nic, tak jenom tím chci demonstrovat, že není žádný důvod věřit, že ten náš svět vezdejší je i pro největšího ateistu důležitější, hmotnější, reálnější, než třeba elfové, podle kterých jako se de facto řídí a staví a chová a má vysněný nějaký třeba vztah. My jsme prošli úplně úžasný oblouk, který teď, jestli se mi skládá dobře, vstupujte do toho, opravujte mě. My jsme se prostě ocitli v nějaké situaci, kterou těžko definovat nějakými teoretickými parametry. My jsme to schopni pozorovat a jsme to schopni nějak prožívat. Děje se nám covidová epidemie, dějí se nám všechny ty změny s tím spojené. Člověk potřebuje, podobně jako ten Job, vědět proč. Vědět k čemu. Najít v tom nějaký smysl, ať už malý pro mě, anebo velký, že si řeknu, někam nás to všechny posouvá. V návaznosti na to, o nějaké možnosti jsme nezvratně přišli, minimálně pro teď a patrně ještě pro nějakou dobu, ale to neznamená, že nemůžeme prožívat štěstí. Naopak, společně s tím tulákem po hvězdách, nás to určité omezení může vlastně nasměrovat někam k něčemu, co může být velmi důležité, protože opadnou rozptylující věci kolem. A my si tím pádem můžeme, jako vy na malé straně, říct, tak jo, tak můžu aspoň kontaktovat přátelé po světě. Přesně tak. Po kontinentech. A to nemusí být nutně špatně, jak je zažité podobně jako v 70. na konci 70. let Neil Postman se svou knihou Ubavit se smrti byl zděšen, kam se lidstvo bude posílat kvůli televizi a jak skončíme, tak podobně se člověk nemusí lekat toho posílení té virtualizace, posílení té projekce duševní existence, duševního bytí, ať už to je na úrovni zábavy nebo na úrovni obohacení se, oduševnění, opět, abychom tu češtinu měli. A v tu chvíli, jestliže člověk tedy toto všechno k sobě pustí, tak pak najdou bez toho, že by se to musel být schopen celé pojmenovat, může nacházet nové rozměry štěstí, ba možná může být šťastnější, než byl doposud. Skládám to dobře? No, já si myslím, že jo. Ono totiž v tom omezení je paradoxně šílená svoboda. Já vzpomenu na Jana Sokola, který nás bohužel nedávno opustil, který tenhle jsem příklad používal a mně se hrozně líbil. To je jeden z vašich učitelů, jestli ano, se ano. Já se k němu hrdě hlásím. Na jeho přednáškách jsme se seznámili s mojí paní.
A on říkal, že tenhle ten paradox je hezky vystižitelný v jazyce samotném. Jo, jazyk je omezenost. To je vlastně jedno pravidlo za druhým. Já teď a vy taky pochopíte, ne každou větou dodržujete stovky pravidel. Obzvlášť té češtině. Obzvlášť češtině. Ale přesto právě díky tomu, do těm striktním pravidlům, já nejsem svobodnější, když řeknu, že... Já jsem teď právě projevil svoji svobodu, protože jsem se nedržel žádných pravidel jazyka. To si vystřihnu a udělám z toho upoutávku, jestli dovolíte. Ale naopak básnictví, který je považovaný za ještě vyšší formu svobody lidského ducha než prostý jazyk, je zároveň ale charakteristický tím, že má další úplně zbyteční pravidla, typu, aby se to rýmovalo, aby to mělo nějaký rytmus, aby to dády dát. A nebo ještě víc vytváří význam v tom, že tato pravidla, která my očekáváme, popře. Což tak. Už je ještě zamotanější víc. To je furt, kamkoliv posunout. Ale přesto je čím víc omezený, tak tím je ten lidský duch svobodnější. Ještě Jan Sokol říkal v tomhle som, takže čím jedu rychlejš autem na dálnici, kde se cítím jako archetypálně svobodný, jako auto v americké popkultuře je symbol svobody, oproštění se od rodičů. Proto ten Tarantino je vždycky podle mě tak jako znečišťuje, protože prostě není nic lepšího pro puberťáka, než si představit, že někomu rozstřelí hlavu v autě a celý lašpení. Myslím si, že takhle to jako freudovský možná tam do toho dávám. Já nebo on, Bůh ví, mě to takhle baví se do toho dávat ty významy ještě navíc. No ale když jedete 130 na dálnici, tak nemáte svobodu dělat tohle s volantem. Naopak musíte velice jemný pohyby, tam kdyby se takhle cuknul, tak je problém. Takže ta omezenost je to, co nám nakonec, ono to vlastně i, já to třeba pozoruju na sobě v momentě, kdy, a teď nevím, jestli je to nostalgie, ale jako když jsem musel ty knížky fakt schánět, a obcházet ty antikvariáty. A když jsem si to někoho půjčil, jak se to buď to opisovalo, nebo xeroxovalo, nebo ten fotostyl, jak se to mluvilo, no prostě, bylo to hrozně... Cyklostyl. Ale pak ty, nebo desku, když člověk, že ho dostal LPčko po dlouhém čekání, to vyšlo, tak si doma udělal večírek sám ze sebou a zvědáte. No a teď, jak máme ten Spotify, tak najednou já nejsem schopný pomalu doposlouchat písničku nebo dočíst knížku, protože těch knížek mám nekonečno téměř. Krásně o tom mluvil Jan Saudek. Jsme se spolu bavili a on říkal, že hrál na to, že nikdy nedostal neomezené fondy od nějakého mecenáše, aby mohl tvořit cokoliv. Já jsem se optal, jestli přitom ta nouze není mnohdy jako matkou inspirace. On se zarazil a říkal, máte pravdu. Nejkrásnější, nejdůležitější fotky jsem udělal, když mi bylo nejhůř. A když jsem myslel, že se to nikomu líbit nebude. A to jsou ty nejlepší, které jsem stvořil. To jsou ty paradoxy, no. Pane tady ta omezenost se nám teď stala. Jo, my jsme vlastně museli... Do jistý míry se ale fakt myslím, že se nám jakoby splnil podvědomý cen. Nechodit do školy. My jsme tam teda nechodili, většina lidí tam jezdí. Jo, taky taková jako věc, že se chodí do práce. Málo kdo chodí do práce, většina lidí tam jezdí. Ale to je jedno. Že najednou ta práce začala jezdit za náma. Normálně jako škola přišla do dětského pokoje. Pro všechny děti, nebo drtivou většinu dětí na téhle planetě. A já neříkám pro Bůh, že se to takhle přeju, aby to zůstalo. Neříkám, že to je lepší než klasická škola. Není. Zas na druhou stranu, jo, Mojžíš kdysi přišel za faraonem a řekl, pust můj lid domů. Let my people go. A faraon... Asi znamená útlak, systém, otrokáře, ten symbol toho spadlého světa. No a teď jakoby se stalo něco podobného, on teda žádný Mojžíš nepřišel, abych parafrázoval našeho premiéra, teď to měli přijít, nepřišli. Ale nicméně, jako kdyby přišli, jo, nějaký pomyslný Mojžíš přišel, vzal tu svoji hůl, který otevřel Rudý moře, a bouchnul do systému a řekl, systém, nech můj lid jít domů. A kde domov můj? Doma. Jo, a kde jsem doma? Doma. Prostě tady to je doma. V kanceláři to se lidi tváří, že to vypadá jako doma. Tam si můžete dát obrázky svých štěňat, dětí nebo prababičky. Během 5 minut to máte v krabici, když na to přijde. A čau, a sedí tam místo vás jiná slečna nebo jiný pán. Chlapík z Ostrahy stříhá tu vstupní kartičku a už se nikde domov, vracejte. Jo.
Taky zajímavý, jak v tom doma vlastně jsme nespokojení, nebo já do jistý míry nešťastný, uzamřený v těch domovech. Jo. Ale já jsem hrozně rád, že ten průzkum vyšel tímhle svým způsobem, ať si to každý využije nejlepším možným způsobem, ať si nikdo nechá tu karanténu protéct prsty. Já vím, že pro hrozně lidí a pro mě taky je to těžký, nám se staly prostě šílené věci za ten minulý rok. Kdy na téhle planetě stalo, že by lidi mohli zůstat doma, jako ty Možíšovi. Jo. A u toho Možíše je mimochodem zajímavý taky, jo. Takže on je vysvobodil nebo vyvedl je z Egypta. Ty se furt chtěli vrátit, jako my taky se furt chceme vracet. Místo toho, abychom přemýšleli, jestli tu ekonomiku takhle třeba nenechat. A hlavně už ani není kam se vrátit. To už bude vrácení se jinam. To už bude vytváření něčeho, co má být odrazem toho, co my si teď představujeme pod tím slovem vrátit. Tak. To už. Jo. Takže já říkám, nepřestaňte tady vymýšlet fiskální triky a monetární triky, já nevím, co pojďte předělat tu ekonomiku, zejména státní sektor tak, aby už nikdy nebylo potřeba se prostě vědět. Já budu hrozně rád, když hodně svoji babičku, svýho syna, svý přátelé, lidi, se kterými se chci vidět, ale ne úředníky. Úředník nechce vidět ani mě, ani já jeho. Já se vám nerozumím to slovo. Pojďme udělat ten státní sektor, aby nebylo potřeba úředníky, jste říkal? No. Já jsem jenom se chtěl ujistit, že to tak jste to no fakt řekl. Hezký to je. Tam, kde to jde. Při vší úctě k úředníkům, dobří úředníci samozřejmě jsou potřeba. Já státním úředníkem byl a mám učit jako mnohým z nich velký respekt, je to potřeba. A mnoho z nich v dnešní době fakt jako jede s nasazením života i zdraví. Tak, jo, velký poklon, velký dík i policistům musím říct. Jo, a v tomhle tomu souhlasím. Jak se nižší dělali vtipy a srandy, já ještě pamatuju, jak za komunismu, tak v 90. letech policajt byl synonymem hlupáka. Co dělá policajt, když se chce dát marmeládu, voloupek oblihu. A tyhle vtipy se dělali, v Americe se dělají u právnicích třeba, jo. Když do toho dáme trochu sexismu, tak u žen je to do blondýny, jo. U mužů blondýni nějak nevadí, jo. Tam prostě to není nějakým způsobem jako koment o inteligenci nositele blondiavý nebo blondiatých hlasů. My jsme tady měli ty policisty. Za těch 30 let Česká, ta policie si takovým způsobem vylepšila jméno. Musím říct, moje osobní zkušenost i to, jak to musí být neskutečně těžké, že musíte zastavovat lidi, kteří znáte. Jo, tady na té straně malí jsou prostě četníci, kteří se všema znají. A jsou na nás přísní, ale taky jsou to normální moje lidi. Moje zkušenost zatím vždycky byla, že spíš jim to je chlujákům samotným blbý. No jasně, že jim je to blbý. Prostě... Představte si, že musíte tady 15-letýmu klukovi nebo holce říkat, hele, nasaď si roušku a sám se o tom můžete myslet, co chcete. To, ale já tady tím strašně nechci utéct od toho klíčového, co jste totiž řekl. Ta ekonomika se dala představit místo toho návratu říct, dobrý, tak to pojďme vymyslet tak. Neříkám, abychom byli furt doma, ale třeba škola mýho syna, která je vynikající, sázavská, no tak ty přišli s tím, že to takhle nechají na pátek. Že prostě v pátek, až se věci vrátí do normálu, tak se v pátek nebude chodit do školy, se bude dělat doma. Protože zjistili, že některé přednášky nebo některé hodiny lze bez újmy na obecnosti provádět z domova. Takže se budou vídat 4 dny v týdnu a v pátek, nebo ve čtvrtek odpoledne si můžou jít všichni na chalupy, kam chtějí. A v pátek to bude takové jakoby rozšíření víkendu o jeden den jakoby na půl. A už to dítě může být doma, už může být na zahrádce, nemusí cestovat, já nevím, hodinu tam a naspátek. A proje. Takhle uvažovat. Já jsem od začátku říkal, tak pojďte, když to funguje online, tak to pojďte tak už to prčic nechat. A prodejte budovu ministerstva školství za 10 let. Já mám dokonce ještě takový balíček vymyslený pro ty úředníky. Propusťte se a klidně si nechte tu rentu až do důchodu. Mm-hmm. Ale nebrzděte. Jo, vymysli si, pane Vopršálku, vy máte na starosti, já nevím, co stavební povolení, když to řeknu blbě. Potřebujete na to tenhle papír, fajn, takže teď už máme bankovní identitu, já to umím naskladovat, můžu to podepsat. Notář mi to může nějakým, pojďme vymyslet, aby vám to mohl pověřit nějakým, jo a tak dále, takhle. A do 5 let pojďme mít za cíl prodat tohle budovu a vy buďte doma a malujte si nebo slepte letadílka, budete každý měsíc dostávat 80% vaší původní mzdy a všichni na tom budou furt líp, než když ten člověk si bude vymýšlet důvody, který má, by mohl zdržovat ostatní. Pane Sedláčku, vy jste výborný. Mně se to strašně líbí, protože já rád říkám takový jako moje, říkám bacha na sny, který si přejem, oni se pak můžou splnit a každý splněný sen vypadá úplně jinak, než jak jsme si ho představovali, když jsme o něm snili. No. A vy jste to nádherně posunul ještě dál takovým tím
vlastně ať se stane cokoliv, měl bych se zastavit a říct si, který z těch mých snů je vlastně teďka splněný. A on vždycky nějaký vyskočí a tím, jak z vás jde ta energie a jak vy v tom, jak vy se u toho umíte fakt smát, tak to člověk najednou vidí jako no jo, teď to jde, teď to je možný. Že to z vás fakt jako jde. No, jo, tak děkuju, to mám radost. Takže ten, jak já, když jsem jako najdu tenhle ten smysl, tak to, jako to utrpení není tak, není tak špatný. To řekl Frankl, jestli to tu rovnici udělám správně. Zoufalství rovná se smysl minus bolest. Takže ten smysl větší než bolest, tak nenastává zoufalství. Ano, s tím Jordan Peterson, koncentrák. Ano. Kontroverzní, ale velmi zajímavý psychiatr, ne, psycholog spíš, pardon, kanadský, řekl, že lékem na bolest není štěstí, ale smysl. Mm-hmm. Jo, ten tomu hrdinovi nevadí projít tím údolím, když to má nějaký smysl. A tohle, co si myslím, že je role lidí, kteří se nad tím rádi zamýšlí, je ten smysl v tom nějakým způsobem hledat, abychom se... Takže já si třeba myslím, že maximum života není být šťastný, ale být smysluplný. A tohle z toho jako ta duševnějšnost je něco, co se stalo celému tomu celý planetě najednou ve stejnou dobu v přímém přenosu. 10 let předtím jsme se propojili mobilníma telefonama, internetama, takže... Všechno ve správnou chvíli. Všechno jako kdyby, a tady se dostáváme na závěr zase k té konspirační teorie, jako kdyby ta technologie to tušila, že tohle to má přijít. Jo, a vlastně ani ty programy, jo, pár jich je nových, ale víceméně tohle ten Skype, tím funguje si pamatuju v 98. ICQ. Pamatujete tež. Tam to šlo dělat taky. Běhající rybička, jako nejdivočejší animace, která tam šla udělat. Tak. Jo. Ten ICQ chybí do jistý. Ale jako WhatsApp není zas tak jako sílený kilometry dál, než byl ICQ. Takže to šlo celou dobu, akorát, že se to nikdo nenapadlo. Vy máte doktorát z filozofie, že jo? Já mám PhD, já jsem doktor filozofie, ale z ekonomie. PhD. Takže ten titul jsem dostal na Karlově univerzitě na fakultě sociálních věd. Ale na filozofickou fakultu jsem chodil mnoha leta a přednášel jsem tam. Mně se strašně líbí, když se do těch jakoby exaktních čísel pustí ta filozofie. To pak je z toho takovýhle rozhovor. Jo. Díky moc. Taky děkuju. Díky, buďte zdrav. Taky. No tak to bylo krásný, to ani nebolelo. Děkuju, mě to bavilo super úplně.